Čus, jsem Švrika a dneska už vidíte se z dalšího Raygun craftingu, zase s Martinem. Ahoj. A dneska budeme pokračovat, protože minule jsme dodělali si tady tu 100 dolarovou Raygunu, která vypadá takhle a střílí už docela jako docela rychlejc a hlavně dává větší damage konečně těm enemákům. No ale my, jediný co nám teďko schází, tak je ještě lapis, protože jediný, který ten jsme ještě nenazbírali, ten jsme se nechali jako na této videjko, takže musíme jít na Space Station a musíme to tam teda teďko nějak ještě pozabíjet. Ty roboty, abychom se teda mohli nějak teda propracovat teda k tomu lapisu, který je tam dálce. Já to prostě proběhnu. Pěkně. No, oni půjdou za tebou, jen pro info, jo? Já vím, že půjdou za mnou. A myslím si, že tudy. Ty říká, co těch tady je, kam? To si až sandu, kam? Ne. Já jsem na hit, hele, já jsem na hit už teďko, jo, pro info. Ty kráso, tady to jede. Já jsem tady. Já taky. Dobrý. No a tady máme lapis, parádička, tak můžeme tady nějaký tady jako ještě krásně jako nazbírat. A potřebujeme teda mu tady jako 3 bloky, jo, takže to bychom nějak mohli dát úplně v po... Aha, už mám 41, jo, pro info, jo. Nechci říkat docela dost rychle, co z toho dostáváme. Nic, méně lidi, za chviličku si teda vycraftíme zase novou zbraň, novou Raygunu, takže doufám, že se na to těšíte, že to dneska jakoby tady nějak dotočíme, doufám, že se vám bude videjko líbit, hoďte like, jak to znáte, když těch bylo 800 lajků, bude to paráda. A myslím si, že asi může mít, hele. Tak, no tak prostě vyjdeme ven a necháme se to. Buď, anebo ještě možná je pozabij, protože jste je ten Iron Martine potřeboval, takže... Martin se zabil s robotem navzájem. Dobře. Aha, dobrý, no. Okej, okay, tak. Já se nechám taky teda montáčko zabít. Dobrý, respawn. A jdu teda vycraftit. Takže co to teda montáčko bude? Potřebujeme samozřejmě ten Moonstone, ten tam já už jsem taky nějaký tady nafarmil, takže ten se nám tady vytváří, super. Dobrý, mám jich 6 zatím. No lapis, ten bych tam teda krásně taky mohl hodit, máme 13 bloků, to myslím, že asi bude instantně stačit, hele. 7 bloků ironu, tady máme potom ještě nějaký kompresovaný kobl. A to je asi momentálně všechno, takže musí jít na 6x6 a tady to takhle tady teďko dáme, tohle dáme sem, slime bally takhle, jo ještě slime bally jeden sem, ano, a kobl takhle do kolečka a už jenom ten moon, jo a ten, jo ještě lapis, ok. That ray gun looks cool. Oh. Nice work. Ty kráso. Wow. Lidi, to už vypadá velmi, velmi dobře, to je jak sniperka, ty kráso. A máš tam i ten repair kit. Oh, takže můžeme konečně opravit ten portál na zemi. Na 100% úplně očekávám, že na zemi bude nějaká věc, kterou prostě potřebujeme k tomu, abychom udělali teda ten 100 000-ovej. Ukaž. Potřebujeme... Redstone a gold, kámo, na 100% tam bude gold. Ok, jenom abychom to teda opravili, tak potřebujeme hodně redstoneu, iron, slime a ten moonstone. Potřebujeme, jo, okay. Ještě... A lapis, no, lapis máme v pohodě. Ale, dobře, tak kam jdem teda na... Počkej, já zajdu na... Ne, Space Station, to jsem nechtěl. Na měsíc. Já seberu teda ten Moonstone trošičku, protože fakt jenom malinko potřebujem. Ty krásu, skoro je dáváme, už jsou skoro na hit, bych řekl. Jo no. Už by to mohlo fungovat, ty krásu, už bychom je mohli dávat na ten hit. A mě, ty roboty, na to já se těším, až budem ty roboty dávat na hit, protože ty roboty jsou strašně otravný. A byl by to celkem jakože fajn, no. Ježiš, běž do háje zase. Zas tady blbne, dobrý. OK, slime máme, ten mám 39, takže to je v pohodě. Moonshardu teda mám taky asi dostatečně, takže můžeme mít asi normálně zase dál. Iron mám, jenom teďko ten redstone, ten je na Marsu, takže... Dobře. Martina jsem rovnou nic na tě portnul. Tak to tam teda jako seberem a rovnou jako prostě půjdeme teda na zemi, na novou lokaci. Docela se na to těším. Tamhle už máme redstone, easy. Jo, ty dostáváš, ne, nedostáváš jenom jeden, to je škoda. No škoda, to je takhle, to je dobře, že z toho nedostáváš jenom jeden. A myslím si, že asi můžeme, no možná ještě asi nemůžeme jít. Já teďko konkrétně si ti přiznám, tak vůbec nevím, kolik to z toho dostáváme.
protože jsem teda hrozně jako línej to teda počítat, no. Já jsem si asi při teleportaci vyhodil zbraň. To ne. Ty jsi vyhodil zbraň, jo? No. Cože? Jo, už ji vidím. Dobrý. Hele, já jdu zpátky, už můžem jít zpátky. Už je to v pohodě. Už tu můžeme vycraftit ten repair kit a uvidíme, kam se teda dostaneme, jak ta lokace vůbec jako bude vypadat. Protože to bude, kámo, prostě úplně klasická biomová krajina nějaká jenom. Nic víc. Prostě... 2, 4, 6, 7, ok, takže tady do tohohle. Prostě určitě úplně to taková ta klasická krajina z Minecraftu, jenom nic víc. Už to úplně tak vidím. Tak, iron. Tak, teď, jo, prosím tě, vyhodím ten moonshot, jestli bys to nehodil tam do toho. Tohle ty slime Jo, do toho kompaktoru. No. Ne, tady, do toho. Mě v podstatě chybí jenom jeden, jo. Jo, počkej, to bylo blbý místo, čemu jsem. Jenom jeden jediný mi chybí. Tady. Děkuji ti. Ano. A máme repair kit, super. Upgrade kit into, jasně. Takže máme se portnout a to je všechno, co stačí, jo. Nebo... Ah, takhle, teď už se můžeme portnout, tak pojď. Jo, prostě klasika, kam tím ufoní tady? Dobrý, no. Počkej, já tam něco u toho vidím, počkej, co tam je napsáno? Nějaká sajna. Start alien invasion? Kámo? Mám dojem, že jsme to udělali asi moc brzo. Tak s bohem. Takže jdeme rychle do těch gold mineů, jo? Pojď rychle dolů, musíme potřebovat sebrat gold. Co nejvíc goldu. Jestli nás tady zabijou hned, tak jsme teda v řiti. Já už je slyším. To není moc dobrý. Já taky. Co nejvíc goldu. Už jdou sem, kámo. Zabíjej to. Aspoň nabereme iron. Přesně tak. Já si tam rovnou dám ten... Tohleto, ano. Crafting nějaký tý nový zbraně zase. Kolik toho tam Ježiš, máš? Ježiš, oni jsou tady! Kriste! Já mám 44 těch ironů. Nice. Já ti budu pomáhat, tady prostě poničíme a pak dáme samozřejmě tou nejlepší zbraní, dáme počkej, toho vrace. Počkej, vrace do ironu, vrace do iron dolů a teď mě z něho vypadl třeba ten blok. Iron dolů? Do těch gold dolů. Takhle. Ale jako... to asi už pozdě, ono, jak je to tady úzký, tak si ti to hodně hodí na to střílení. Jasně, já jakože to dávám tak či tak v pohodě, jo, takže úplně nemusíš jako... Koukej, máme je. Jako máme trošku jako... toho ironu je víc, no. Malinko, ale jenom. Ale můžu se vrátit. A goldu bude mít na 100% dost. Já to pokusím se střelit ještě do tohohle. Chceš to zabít, jo? Jo, já ho jdu zabít. A teď? Dokončili jste hru. Schválně, co z něho dostanem, no, ale doufám, že to taky tak nebude, no. Co z tebe dostanem? Zmetku, malej. Yeah! Má polovinu HPček v hajzu už. Musím furt skákat kolem, aby mě nestrefil. To dáme. On má vlastně tu naší druhou zbraň, když to tak vezmem. Máme daleko prostě lepší... tak akorát vylepšenou. Máme lepší zbraň jak on, co tam je? Nějaký core, počkej, vezmi to. OK, Martian ship core. Tak možná to budeme potřebovat potom na finální tu zbraň, ale... Hele, čuž na to ty červený, vidíš je? Jo, vidím. To tady nebylo, ne? Ne. No, to jsou kytky. Jo, to jsou kytky. Ne. Já myslel, že to je to, že to prostě spadlo ještě z někoho, nebo takhle, a ono nic. No, nevadí. No, to teda. Hele, zajdeme teda zpátky. Uděláme to, že si teda z těch bloků, z těch goldů, že si udělám bloky, dva bloky mám. Hlavně u iron bloku si musíš dávat bacha, ať ti to nekompaktuje 9 bloků do tohohle. Tak já jich mám 18 těch bloků, no, že bylo není potřeba. Okay. Fakt jako těch ironů máme strašně moc, jako co si budem. To je pravda.
lapis, to máme vyřešený, no ale já to asi jdu už momentálně teda craftit, protože jako jak to vypadá, tak to máme natolik, že už asi to můžeme teda jako momentálně udělat, takže to je v craftingu 2, 4, 6, 7, zase v 7, a nějak to teda takhle udělám, takže redstone, ok, a tady dáme samozřejmě cobble, dobrý, lapis, nahoře, tady dám iron, tyhle ty bloky, gold sem a tady jsou tyhle ty dva bloky, jasně, tohle je ten vesmírný, tohle je ten moonstone a tyhle ty věci, no a už mi jediné, co mi zbývá, tak je redstone, který hodím mám dáčko takhle sem. Jo, ještě počkej, teď mám dát moonstone, dobře, tak to jsem si teďko nevšimnul, tak a mám to. Je to tady. Čuž to? Co to je? Tak, nervka. Ne asi. Tady máš poslední recept. Diamanty lidi. Yes. Ty kráso. No dobře, tam už potřebujeme opravdu ten core, jak jsme říkali, ten už máme, to je super. Potřebujeme hodně diamantů, hodně emeraldů. A dokonce asi i ten gold budeme potřebovat. Ale dobrý, goldu mám dva bloky, takže to je v pohodě, ten máme hotovej. Nevím, co je momentálně... Jo, aha, kámo, 9 ironových bloků dáš do nějaký určitý věci, kterou potřebujeme 4x. Takže ironové bloky tam nahážu a mám to 2x. Takže já udělám ještě ironové bloky. A třeba budu muset ještě udělat, kámo, ironové bloky. To si děláš legraci, ne, země? Kámo, to ne. Nemáš náhodou ironové bloky? Já jsem ti nehodil. To si děláš legraci. No potřebujeme ještě kousek ironu, hele. Fakt kousíček. Tady musíme na Space Station. Bohužel. Tak jo, tak jdem tam. Tak jdeme teda momentáčko teda tam pozbírat nějaký ty irony. A já jsem se portnul zpátky, co to? Dobrý. Jdem pozbírat irony, diamanty a emeraldy, tak a doufám, že proti těm... Kámo, to střílí rychle. Tak to je topovka. A dávám to dobrý damage. Hele, tady musíme. To je paráda. To je super, ale to se přiznám, to už je fakt dobrý. Prostě takový to, že na začátku je to prostě hrozný shit a teď je to prostě super. Klasika. Co je? Vystřel z toho. Oh! No tak to je top. To je top. Tohle se mi lidi fakt líbí. Tak jo, Martine, už jsem to vycraftil. Mám to. You should head to Earth to test it out. Remember to press F on the gun to cycle through its abilities. OK, máme jít prý na zemi, abychom to vyzkoušeli. Možná asi po nás chtějí, abychom zase zabili další vetřelce, i když můžeme to vyzkoušet tak či tak. Hele. Takže samozřejmě střílíme teda. Wow, kam to střílí rychle jak hovado teda jako. Yeah. Děkuji. Sorry, dobře, dáme F-ko, co se tím změní? Ježiš! Co? Kámo, mi to nedělá nic? Já těžím! To je divný, mě to nic nedělá, kámo. Kámo, já jsem vyletěl do vzduchu. Lol. Au! Já reálně nevím, kde jsem. Jo, já letím dolů, aha. Tada, lidi letíme dolů. Raygun miner mám. Nice. Tohle tam vypadá velmi, velmi dobře. Já teď tady bouchám krajinu. Já taky. Grenade launcher. Yes. No a Raygun, klasika. Ježíš, tak to je top. A pak tady myslím, že byl teda flight, že můžeš lítat? Tak počkej, tak pustíme invazi. Dáme grenade launcher proti ním. Jo. Já bych jim rád vylezl ven nějak. Aha, Martin. Já už jsem je zabil. Dobrý, pane alien. Aha. Chudák. Kde je? On zmizel. On už je umřel. Velmi, velmi pěkné si myslím, ale další. Schválně. Jdem po nich.
musím říct, že to je velká síla, chudáš. Ježiš! Martina, ty jsi to zničil! Zničil jsem loď! Lidi, já myslím, že to krásně stačí, aspoň vidíte, jakou má obří sílu ta Raygana, je to fakt zajímavý, je to fakt jako šílený. My se uvidíme někdy příště u dalšího nějakého kraftění a asi tak, uvidíme se někdy příště. Tak se s tím mějte a zatím čus. Ahoj. Já žiju.